Ahoj všichni, vítám vás Eličoter. Dneska si ukážeme další zajímavé video. Máme tady japonský tank Typ 5 Hori a podíváme se, co máme zkoumáno. Takže modifikace. Mám tady skoro všechno vyzkoumané, krom pásů a brzd, jinak filtry, předovka, motor, osádka a tak dále. Je to všechno vyzkoumáno. Dáme si tady na ukázku testovací jízdu. A uvidíte, o co mě tady jde u tady tohle stanku. Čím je tak zvláštní, tak výjimečný. Takže samozřejmě tank má kanon, jo, na tom nic zvláštního. Jede dopředu, taky zajímavý. Jede i dozadu, taky nic zajímavého. Ale mi to ukazuje R1 rychlost. Ať můžu dělat, co můžu dělat, tak stejnak jede právě na tu první rychlost. Maximální rychlost na zpátečku je 7 km/h. Jak vystřelím, tak se mi to automaticky převoduje na další rychlosti, až na R4. Takže po výstřelu, kdybych narazil, tak ten tank má 4 rychlosti. Tam si to ještě jednou, dívejte se. Jo, předu, jo, vycovu třeba zpoza kopce. A rychle zpátečka. Zase, kurva, zase nemůžu covat. -7 km/h. A jak vystřelíte někam třeba po tanku, tak se vám to automaticky prostě přepíná na další rychlosti. Jo, a potom maximální rychlosti až -40 km/h, možná i víc, jo, kdyby to bylo z kopečka, to je jasný. Ale mějte se a u dalšího videa zatím zdar.